Při kulturním a společenském středisku Vltava se formuje rodinné centrum. V prozatímních prostorách čítárny kulturního domu se schází rodiče s dětmi, většinou maminky na mateřské dovolené, aby spolu pobesedovali. Je to další prostor ke zblížení lidí, kde navíc rodiče mohou získat inspiraci k tomu, jak si s dětmi hrát, i rady, jak své ratolesti dobře vychovávat. Problémy, které s dětmi mají, mohou řešit nejen mezi sebou, ale do centra budou zváni i hosté z řad odborné veřejnosti, kteří přispějí svými radami. Čas k volnému hraní je v centru prokládán společným cvičením, zpíváním, malováním či jinými společnými aktivitami, kterých se děti mohou účastnit, pokud chtějí. Pořádají se tu i větší společné akce, jako byly třeba barborky spojené s divadlem pro malé a vyhodnocením soutěže o nejhezčí ponožku. A co musí maminka nebo tatínek udělat, aby mohli s dítětem navštívit rodinné centrum? Zatím vůbec nic. Mohou přijít každé úterý a čtvrtek v době od 9:30 do 12 hodin a nemusí se nijak ohlašovat. Od ledna se chystá členství, kdy budou mít zaregistrovaní členové centra zvýhodněný vstup a přes internet poskytované informace o dění v centru. Centrum bude od ledna fungovat v nových prostorách, ve kterých právě vrcholí rekonstrukce. Otevřeno bude každý všední den. Do konce roku bude ještě nutné tyto prostory vymalovat a uklidit, což není práce pro jednoho člověka, proto bude velmi vítaná jakákoliv pomoc ze strany rodičů. Rodinné centrum plánuje i zavedení služby hlídání dětí a pořádání zábavných programů.